viď? Mně to nevadí. No. No. Hej, on tady sedí na zemi, co to rozmáknem, tato se poprdili na zemi. Oh, happy day. Napísa! Joj, hej. Jseš debil. Jej, to nedělej! To leješ do nosu. Čož, a tady rozejvá chlast, vole. To leju do nosu. Ale běžte dál, jako jo. Klibe! Už mi to nestojí, ne? Na zdraví! Taký 42 píče. Pojď mi to. Ej, vy jste robici. Kameru. Petra mi to dovolila, pojď mi to. No počkej, jak bacha. Chceš krev? Natáčíš už. Já nevím, jestli si to udělal. Yes, krasavec. Vole, ty si... Fuj, to je jak lihovar. Vypadně bych si vyčistit zuby. Běž pryč. Hej, holky, pojď se! Jo! Byli na hlavu, ne? Čorča! Nafoukni! Co má na ochu, ty šprcku, ty píčo. Jak se jí Šprcku na tom uchu. Mám, děkuju. A tady ty zmrdí mu ji tam dali. Fakt jo, jaká modrá? Červená. Červená? No. Hovno. Pojď nás zpátky, počkej. Ten steplic. Čorča! Čorča! Ne, tady ten steplic, čuráku. Nějaký John, ty hoši! Ale nebude steplic červená. Ne! V tu ruku. Na slalomu teď. Káme! Tak to uděláš chlapče jenom jednou. Kápiku! Chlapče, jenom jednou. Slíkneme tě. Slíkneme tě. Válej očeku. Tak pojď. Kuřecí, vole. Maniaku! Čau. Ne, prosím. Jak ne, prosím? Prosím, ne. Ne, prosím. Kde mám čepicu, kurva? Počkej. Dobrý, stavič. Děkuji. To už stačí. Máš to uklid. Počkej, Marek. Máš to uklid. Já vím. Peťo. Sejrana. Uklid to. Kde mám čepicu, vy smrdí? Luky! Nakopni to! Kabiku! Kabiku!
A tady majitel. Postav to takhle. Tady je majitel červený Octavie. Dej mi čepicu! Štýla! Ovi! Ovi! Čau! Dík! Domů! Domů je to hodil. Ale ta praxe se zkrásila. No, teď se nějaký auto pálí. Počkej, nesuno. Co máš postavit? OK. Máš Jo? izolepu? Mám? Uč mi izolepu. Elektrikářskou. No, uč mi. Učím ti. Tak mi půjč, ale. Tak si otevři kufr. Jo, tak kufr ne, tak za spolujezdcem. Holky, natáčej to, ty vole! Co? Tak tady je hustý. Čorča! Válek!